autobus. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 816 Moravan linky R13 společnosti České dráhy ze směru Hodonín. Pravidelný příjezd 7 hodin 24 minuty přijede ke druhému nástupišti na první kolej. Vlak se jízdu končí.
máš teďka jiný vynikající spoje, ne? Ani nevím. No, nemá chybu, ne? Jako jezdíš a autobusem nebo tak, jo? Jo, jako no, že to jezdí. Tak teďka zase to čekáte, že zase projede, to bude čím dál horší. To červí, dokdy to bude. Že dokonce roku to má být do Vánoc, nebo tak, ne? Na ty jenom střelice a pak jak to bude za střelicama, tak červí. Červí jak. Tady je to taky katastrofa, teďka tady, no, byste tady někoho najali. Nevím, nelidací, tak každou druhou směnu, oni jenom vrátají pod oknama a každou druhou směnu mají něco pomalovaný. A zjistí o to za 3 dny. Co chodí o dvoje, dva a jenom chodí o tady zkontrolovat, jestli lidi nechodí o přestav. Jestli nechodí o přestav. Má to ještě lepší. No, či je. Je hrozné. No, však jasný. Tak já chodím teďka, jsem vlastně chodil teďka, protože to taky jezdím z toho později, no. Tak to nestíhám, ten jeden vlak, tak chodím vám pěšky. Je to hrozný. No však říkám, to bude. Tak přes tu zimu, no, přes tu zimu, to když bude mrzlo, tak to nebude fajn. Ale červí, jak to je, co? No tam na ABF to tam byla, a ABF to tam se byla tady, to bylo tam přesnější, a teď chodím se tam ještě zastavovat na ABF. Ondro, pojď nahoru, máš to tady. Tady je to hrozně, tady oni sedí pod vlán, pod oknem, celé pipají, on někdy zmrzal, protože tady je jenom Grindelu, to je takový starý, šedivý a ten vždycky až za půl dne asi vzpomenu. Takže dobrý den, pak mě svítí do očí. Jeden tady byl mladý, ten zahalený kapucu, ještě roušku. Kapucu a říkám, to je tak kapucu, jo, tady někdo někde srazí. Byl tady na oční, kdo tak týden, tak 2 vozy, jo, ale oni mezi to 7 a 13, jeden 50, jeden tento, ten 50 je to nic. No, je to tě, na tu vaši stranu to bude teďka boží. Thank you.
autobusem a bude teda... Thank you.
tamo, já myslím, že tam. Tam, ano. Není, no, já jsem to tušil. Na tom auto. Ale dveře zavíráme, nebo se to zavře? Já tady byl na koleji. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je 16 minut.